mužství. Účastníci řízení dnes před soudcem Alexandrem odkryjí příběh plný přetvářky, nenávisti a pomstychivosti. Dobrý den. Posaďte se. Zahajuji jednání. Taky. Postavte se. Blbče. Takže vám uděluji... Postavte se, pane odpůrce. Uděluji vám další pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Posaďte se. Váš výslech skončil, pane svědku. Vy se můžete také posadit. Guma, děkuji. Ty vole. Stále těch let tady s mým manželem. Ty jsi prožila 30 krásných let, ale já ne vedle tebe. Chceš být za hrdinu, veď? Nemáš zavolat celou tu dobu. Počkej doma. No víte, já jsem prožila krásných 30 let a můžu posoudit, jak které manželství funguje. A to obě... Jaký drzajné. Prosím, prosím. Jaký drzajné. Za prvé, vy panu právnímu zástupci navrhovatelky tykáte. Proč a za druhé, uklidni se. A takhle drzej, ten čmejt. Pane bože, za druhé, pane odpůrce, vy jste vyhrožoval panu právnímu zástupci. Uvědomujete si to? Já vám v tuto chvíli uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Já vám dám 10. Já jsem tím nic špatného ani nemyslela. Je to nadstandard, aby ty lidi se tam cítili pohodlně. Vy se mě na nic... Uklidněte se. Vy se mě... Postavte se. Vy se mě na nic neptejte, kdo ze mě něco dělá, do toho vám vůbec nic není. Nechte to laskavě na mě a na právních zástupci. Ano, posaďte se. Krete, nebuď ticha, co mi tady napadáš, prosím tě, když tam vůbec nebyl. Mě tady obvinuješ, že člověk, víte, jak to bylo. Cestujícím prošlý croissant. Podívejte na sebe ze sedla. Podívejte se na sebe. Podívejte se vy na sebe. Podívejte se vy. Já si dívám. Dobrá, podívejte se, obě dvě do zrcadla, dámy. Kvůli tomu tady nejsme, abychom se dívali do zrcadla. Vy si laskavě, paní svědkyně, odpuste tato nemístná označení. Pane, justiční stráž? Já tam byla taky, ale... Vraťte se okamžitě na svoje místo. Vraťte se na svoje místo. Vraťte se okamžitě na svoje místo. Co to? Justiční stráž? Justiční stráž? Paní Fetině, pojďte se. Odveďte okamžitě pana navrhovatele. Okamžitě ho odveďte. Sedněte. Dobrý. Ty jsi takový slušný člověk. Dobrý teda, ale co se teda... Okamžitě ho odveďte, vy se vraťte na svoje místo. Blázen. Jste v pořádku? Jsem v pořádku. Dobře. Je to Cože? Nevolu si na mě. Ty. A na syna. Ty vole, syna, to už to zbyl, jdeme tě. Ježiš, dělejte něco. Justiční stráž. Justiční stráž. Okamžitě. Pane bože. Já jsem v pohodě. Posaďte se okamžitě. Jdeme ten zlobně šám. Ty. Říkala, ať mlčíš, ty jeden. Takže jsi debil nebo co, vole? Vraťte se okamžitě na svoje místo. Vraťte se na svoje místo. Justiční stráž. Justiční stráž. Já tě zabiju, vole. Okamžitě, justiční stráž. Odveďte okamžitě. Odveďte, prosím, paní odpůrkyně, ano? Buď. Puste mě, ježišmarja. Můžete... Co tady za debily tady? Můžeš tě pustit? Jen si to užij. Vem si můj řetěz, tyjo. Ty tady tak... Justiční stráž! Absolutně, hele, běžně se mě. Stráž. Polipte, p***. No, výborně, výborně. Pane odpůrce, no za pohrdání soudem vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun. A to se s toho mám po***, nebo co? No, no zůstaňte stát. V tuto chvíli vám za opětovné pohrdání soudem uděluji pořádkovou pokutu ve výši 15 000 korun a budete vyveden ze soudní síně justiční stráží. A tohle je ta spravedlnost? Rozsudek vám bude doručen písemně. Ano, prosím. Jinak cáluje. To zaslouží. Tohle to je ta spravedlnost? Posaďte se okamžitě! Posaďte se! Dát třeba na postel.
Ať víš, že se nemá lhát, Mařeno. Se děláš srandu, Markéta, jsi normální. Uklidněte se, okamžitě se posaďte. Ještě jednou a udělím... Schoval si ho. Tak moment. Vraťte se okamžitě na své místo. Ty už mě neštvi. Je to nějaká ochranka nebo něco? Dělám ochranku, že vyhnesu se zubama já ty. Ochranku uslyšíte za chvilku, protože vám uděluji oběma další pořádkovou pokutu ve výši 10 000. A za co teď mě napad? Já tě ještě napadu 10krát. Asi mohu to pokračovat, bude stát. Mohu vám položit ještě ano. Další otázky. Děkuji, soud rozhodne. Přítomní, povstaňte a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Soud skončil, můžete odejít.